Tímhletím videem bych chtěl reagovat na kolegu z branže, který také video recenzuje hry. Já vám dnes ukážu, jak ty hry vlastně recenzuju, jo. Takže my si musíme nejdřív vybrat nějakou hru, kterou následně stáhneme z těch internetů. Můžete těch internetů mít klidně více. Čím více internetů, tím více her stáhnete. To si můžete pamatovat já mám na to takovou teorii, že co jde do internetu, musí taky z internetu. Doufám, že to chápete. A my tu hru teda jako nainstalujeme a potom si ji musíme zahrát. Musíme ji celou dohrát. Prostě do, do, poslední pídě vyzbírat všechny předměty v té hře. Úplně to celý na 100% všechno dát, jinak nemůžete nic video recenzovat. To by prostě nešlo lidi, co kdyby tam byla nějaká super příběhová psůvka na konci, která vám ten zážitek úplně pozmění. No, vidíte, tak snad souhlasíte s tím, že všechny ty videorecenze, kterým tvoříte, tak na ty, ty hry, ze kterých oni vycházejí, musíte nejdřív celý dohrát. V tomhle měl kolega svatou pravdu. A taky si musíte vypsat pár poznámek z té hry třeba jak se jmenuje tlačítko načíst hru v angličtině, nebo nějaký výpisky z té herní encyklopedie. Krátka k tomu musíte přistupovat s profesionálním odstupem, ale teď už se pojďme podívat, jak já ty videorecenze vlastně tvořím. Takže my si teď ukážeme, jak se to vlastně dělá. Já například používám profesionální editor malování který je přístupný ve všech verzích Windows, ale ve své e, nejvyspělejší verzi ho najdete jenom ve Windows 7. Takže e, základ všeho je si e, určit správnou barvu podkladu. Já tady vyberu růžovou, protože je to barva mužů. A takhle ji tady kidnu, vidíte, změnil se, bim. A teďka si nadepíšeme nějaký název, co to vlastně bude. Musíme vybrat nějakou krásnou kontrastní barvu. Tady si můžeme dokonce i ty barvy míchat. Vidíte, jak je to pro, propracované. Takže něco jako vyblitě zelená, bude to. Jo, tady a že uděláme takhle textové okénko a nadepíšeme video, video recenze a zvětšíme písmo. Tak vidíte, jak je to krásné. Tak, teďka bychom měli nadpis a teďka si musíme zvolit prvek, který to nějak bude dotvářet, aby to mělo nějakou zajímavou podobu. Já jsem přesvědčen, že čím více hvězdiček, tím větší je tím lepší video recenze, takže si tady musíme, tady si takhle navolíme barvu. Nějakou krásnou. A už můžeme rovnou hvězdičky. Tak. A takhle. A vybereme ještě jiný hvězdičky, ať je to krásnější. A ještě. O, oh, vidíte, jak je to profesionální a propracované. Tvořit hvězdiček v praxi. A takhle. A teďka samozřejmě to nejlepší. A to je nadpis té hry. Nesmíte ho nějak zmrvit, jinak se vám na to prostě nikdo nepodívá. Já volím ten nejtlustší nadpis. Nějaké zajímavé písmo. Takže vezmeme červenou barvičku. A takhle to tady nějak budu recenzovat. Super Truck Destruction uh, Limited Edition. Teďka to není vidět, že jo, ale to je for. No, teďka se mi tam zase nevejde celý název, takže se spokojíme jenom s Destruction. A no, teď se mi to celý jako vyblilo. No, tak to obarvíme ručo. Aha, hm. Tak ono to asi nepůjde. No, takže takhle by mělo vypadat, jak má vypadat ta taková správná obrazovka před každou videorecenzí. Krásně z ní vyčtete co se vlastně bude recenzovat. A je tam spousta hvězdiček, takže to znamená, že jste světový. Tak a teďka za chvíli postoupíme k další části našeho videotutoriálu, kde si ukážeme, jak pracovat s výsledným videem. Tak to vidíte, já používám profesionální, taktéž profesionální, video editor Windows Live Movie Maker, zatím to je teda beta verze, která občas spadne a úplně mi to celý rozhodí, ale nevidím v tom teda problém, proč by se s tím nedalo nic dělat. A základem je nahrát si ty krásné úvodníky a ty uh, poutače, takže já teďka jenom zabruslím do svého videorecenzy. A to je ta první, Část. A teďka to musíme dát nějakou krásnou animaci, kterou si tady vybereme takhle. O, to je nádherné. Zůstaneme u toho otáčení. A teďka už jen vložíme videa, která jsme nahráli v programu pro nahrávání videí z her. Použiju nějaké materiály, které jsem vytípal e, pro videorecenci, kterou jsem opravdu tvořil. Tak, tady máme všechny ty videa. A teďka už to nějak tak stříháme a stříháme. Pak tam můžeme přidávat i hudbu. Nebo vlastně, tady ten editor není tak strašně vymakaný, že by uměl e, zaznamenávat přímo hlas z mikrofonu. Ale já mu to nemám za zlý, protože ten zvuk ještě mnohokrát někdy zesilu jako externě v jiným programu. Um, jde mi nějakou super znělku. Dáme to k tomu. To by bylo asi z toho videoeditoru všechno. Já nevím, co bych vám tady ukazoval. Já jsem hlavně rád, že už jsem se s tím naučil konečně pracovat, protože je to strašně komplexní. Vidíte těch nástrojů? A těch ikonek, z toho by se jeden zbláznil. Tak jste to viděli. Dělání videorecenzí je opravdu běh na dlouhou trať. Ještě jednou si to teda zrekapitulujeme. První, co musíte udělat, je tu hru nainstalovat a dohrát ji. Během hraní si musíte udělat videoherní výpisky, které použijete pro recenzi, kterou následně nějak přečtete, nahrajete zvuk Movie Makeru uděláte k tomu grafiku malování, což je profesionální editor, který používají všichni grafici po celém světě. A potom už váš krásný počin může spatřit světlo světa třeba na YouTube a vy můžete konečně oslavovat. Tady se mějte hezky a možná se můžete těšit u něčeho dalšího. Čauky!